Jeden dračí driák, prosím. Co se stalo? Většinou nepiješ. No, začalo to, když jsem šel Candylandem. Počkat, to je divný. Jako kdybych chodil pořád dokola. Bezva, zase nějaký open mamert. Tobě je vážně vše jedno. Co to do prdele je? To seš vážně tak slepej? Prošel si kolem mě několikrát. To ty jsi udělala tu smyčku? Ne, toto já opravdu nedělám. Tak kdo tedy? Candy King. Koukej. No, vypadá to rozhodně zajímavě. Ještě jedna otázka. Co se tu stalo? Mám vědět? Jako vážně? Tenhle svět lepší. A tohle je všechno. Říkáš Alicorn? Musím si zavolat. Nechtěl bys Alicorna? Přiveď ho, když tak sem. Nechceš si vydělat?